Nemíš vymírání. Hej, mě tak něco napadá. Co kdyby jsme si upravili okýnko u kuchyňky? A mě zase napadá to, co kdyby jsme si napsali jídelníček na další týden? No dobrý nápad. A co by mohlo být první den? První den by mohli být na... Vyšší veselá mě. No, tak třeba kostně veselá mě. Fuj! Aha, my jsme vlastně psi a kočky. A psi mají své díly na škočky, tak mám nápad. Kočky budou mít myši na salámě a psi budou mít kosti na salámě. A co druhý den? Druhý den bude kuře na houbách a ve středu bude dieta. Fuj, dieta. To znamená nic nežrat. Jo. A kyselit žrat nebude. Žereme furt. Ne? Žereme chceme. Chceme žrádlo. Ve středu, jaký bude? Ježiši Maria, co mám furt vymyšlet já? A kdyžte je to my? My? Ne, ty seš poradce, tak hezky něco vymysli. Tak to nemohlo být. Tak třeba zapečí něstoviny. Smyšma. A kropisky. S kostma. Brrr. S kostma? Jo. A kočičkám si myšma. A kpej a pejstu. Kostma. No vidíš, jak si to jde. A co ve čtvrtek? Ve čtvrtek může být ta středová dieta. Může být jen třeba jen chleba se máslem. Fuj! No tak co bych měl vymyslet? No tak třeba chleba si myšme, nebo s nívou, nebo s hrmejinem. S čím? S maslem! Fuj! Postavuje dieta. Něco dietního třeba. Zeleninová polívka. A ve čtvrtek bude ta zeleninová polívka přeci. No tak pátek to bude. No tak pátek co by mohlo být. No tak třeba, já nevím co, no. A třeba opečená husa. A myšícha na kostech, no. A sobotu? V sobotu může být čína. A v neděli? V neděli může být řízek s bramborovým salátem. A to by byla dobrota, co? No vidíš, a máme jídelníček hotovej, že jo? Jo. Ale pozor, může se stát, že bude tak nějaký jeden ta blbá dieta. Protože nemusí být materiál. Nenřív tam musím být paníčkovi. Ten to přeci slyší, že bude nás, aha. Tak co? Tož toho slyším jenčkem. No jo, no. Co mám s vámi dělat? No to no. Tak dobrá. Bude jídelníček. Tak jsme si řekli, tak to bude. Fuj. Co? To bude ta blbá dieta? Jo. A mlčte nebo mě každý den. Celý týden. A co na měsíc? To bude 14 dní. No tak třeba. Tak zase další týden v pondělí. Může být třeba. Já nevím. Příští den v pondělí. Může být třeba. No, to by mohlo být. No, tak třeba kuře s bramborovou kaši. Tak. A co úterý? Úterý to bude. Rybí salát. A v neděli? A pravdu ve středu? Ve středu budou sušenky, oblíbené.
co ve čtvrtek? Ve čtvrtek si dáme brambůrky k vyvolení. A co v pátek? V pátek budeme mít salám na hovnech. Na čem? Na salámech. A všem už vystraneš. Na rozmaných salámech, Petr. Jo. A co bys sobotu v neděli? Sobotu bude řízek, s bramborovým salátem a v neděli se bude dojídat. A hotovo. Jídelníček hotovej.